Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude trošku jinačí. Mám tady telefon Samsung Galaxy Alpha. Kamarád si koupil jiný, tenhle jste nechal chvilku ležet v šuplíku s tím, že by si ho teda chtěl schovat. Pan ho vytáhl, protože zjistil, že tam má ještě nějaký kontakty, chtěl ho zapnout, ten telefon si ani neuprdne. Údajně ho zkoušel i nabíjet a nejde ani nabít, takže si to jdeme vyzkoušet. Takže telefon jsem připojil na zdroj do USBčkového výstupu 5V 2A a jdem si to teda zapnout. Mám ho připojený a hele, nabíjíme se. Mám to připojený přes ten čítač USBčkovej a momentálně to baští 1,14 A. Takže teď se nám ten telefon nabíjí. Já ho teda nechám chvilku nabíjet a uvidíme, co nám to poví. Zkusíme ho zapnout, zapne se takhle na nule. Telefon se normálně zapne. No tak dobrá, tak jako když už to teda funguje, tak já vám ukážu, co jsem vám chtěl teda ukázat. Jde o to, jak ověřit jednoduše, jestli je problém v baterce, což teda u těch uloženek bývá v celku často, nebo v samotném telefonu, že já ten telefon teďka odpojím, ten zdroj vypnu, ať to tady nebzučí. A jdem se na to podívat. Dejme tomu, že by se ten telefon vůbec nezačal nabíjet, ani by nenajel nic, což byl teda ten případ, my jsme to tady i zkoušeli a fakt to jako nefungovalo. Jo. A jdem se podívat teda. Aha. Tak ta baterka je, já nevím, jestli vy to uvidíte. Ale i když ji tam vložím, ta baterka je jako na první dotek je nafouknutá. Já nevím, jestli to jo. Ale vidět to asi trošku je. Vidíte, že ta baterka je nafouknutá. Takže super, takže tu baterku já tady rovnou hodím bokem. A tak jako tak mu teda řeknu, ať si do toho koupí novou baterku. Já zkusím, já si nejsem úplně jistý, já myslím si, že ne, že ten telefon nenajede bez baterky. To 70 milíků, 300 padé, no mě se pokusí zapnout, zjistí, že nemá baterku a odpojí se, protože tady je vidět, že jakmile to vteřinu držím, tak vyskočí spotřeba na nějakých 300 padé miliampér a pak to padne. No nicméně. Vy pokud dospějete do stavu, že máte teda telefon, který nejde s baterkou zapnout, tak co udělat nejdřív? V první řadě si teda vezmu tu baterku, podívám se, kde je plus, kde je minus a změřím si tu baterku. Vidím, že baterka má nějakých 3,8 V. Dobrá, tu baterku hodím teda rovnou pryč, takže pokud na té baterce změřím 3,8 V a ten telefon nejde zapnout, tak už je to jako špatná známka. Jo? Dobrá známka je, když změříte méně jak 3 V, tak je ta baterka prostě podvybitá. Nicméně dá se ještě ověřit stylem, vezmete si regulovatelný zdroj. Já si to tady takhle trošku připravím. Nastavím si na něm 4 V, což bývá 4,2 bývají tyhle
Lionky, nebo Lipolka to je, co pak to máme, Lionka. Bývá nabitá, takže dám si tam 4, ať mám nějakou rezervu. Podívám se, mínus je předposlední pol, výstup mám vypnutý, takže napíchnu se takhle přímo na tu baterku. Plus je poslední pin, podívám se, jestli nemám někde prošvihnutý kontakty, zapnu si zdroj a teď momentálně si ten telefon myslí, že má připojenou baterku. Jo, takže takhle jednoduše jde ověřit, jestli vy ten telefon, jestli je v pořádku, nebo jestli v pořádku není. O, samozřejmě to může být ještě vadný micro USB konektor, nicméně pokud to z toho aspoň něco žere, tak ten micro USB konektor bývá v pořádku. Dobrá, vypínám. Jo, a vidíme, že nám ten telefon funguje stejně, jako kdyby byl připojený k baterce. Takže vypínám zdroj. Tohle to byl jenom takovej rychlotypíček. My jsme se teďka přesvědčili teda, že ten telefon je v pořádku. V háji je teda baterka, kterou je třeba koupit novou. A já mu to takhle vrátím s tím, že pokud z toho teda bude chtít jenom vytáhnout data, tak já mu to tady připojím na ten zdroj, pokud ho bude chtít mít funkční, musí si koupit novou baterku. Dobrá, takže to je pro tohle video všechno, byla jen taková rychlovka, mějte se fajnově, pokud vás to video zaujalo, nezapomeňte ho sdílet, lajkovat, komentujte, pište svoje tipy. Těm telefonům bych se chtěl do budoucna taky trošku věnovat, ale prostě je to zase úplně nová věc, o který nevím absolutně nic, takže se budu muset zase učit. Předpokládám, že v každém telefonu to zase bude trošku jiný. Takže někdy do budoucna máme na to celý zbytek života. Hele, mějte se hezky a čau čau.